som Maki a vidím sa ďalšieho Minecraftu, nebo respektíve ven Minecraftu s Vendou. Čus! No, minule sme tady stavili vlastne tenhle ten barák a konečne sme začali pěstovat. Mám takovou nemilou správu, máme to rozbitý. No, Maki už mi něco říkala. Máme to rozbitý, já jsem tady dostavila konečne z celou střechu a tak trochu, nebyla jsem to já, jo, prostě to udělal creeper sám od sebe, já jsem přišla, už to tady bylo, tak trochu nám to tady poničil, ale starala jsem se Vendo, hezky jsem to ještě zalejvala, jo. Že ty jsi mi tady jako nahradila jako jídlo, jo, to co jsem tady, nebo to jsem tady měl. To jsi tady měl. Aha, škoda, já myslím, že jsi mi to jako nahradila, víš, jako za to, že jsi to pokazila. Ne, já to nepokazila, takže jsem nic nenahrazovala. Jo. Takže tak, jenom tady jsem to teda tak trochu mi chcíplo. Dneska budeme se snažit, aby tohleto vyrostlo samozřejmě a koupíme si nový semínka, protože už máme 8. den let a Vendo, už to utíkám. Ty krása, no pěkně. Takže si myslím, že během chvilky nám tohleto vyroste, nebo během pár dnů. Jinak ještě pojď krásně za mnou, ještě dívám hezky překvápko. Ano, ukaž, už se tady snažím rozstřiďovat čestky a už tady máme pomalu takový menší skladiště, jo, začínám tady to ničit, takže mám dost bloků, strašně moc bloků, už nevím, co s tím mám dělat. Vůbec se nedivím, ale vypadá to tady opravdu pěkně. Jo, vypadá to zatím hezky, tady se pak půjde dolů jakoby zase cesta, aby jsme nemuseli obcházet úplně až takovej kus, co jsi tam ukrad? Uhlí jsem tam sebral. Uhlí jsi tam ukrad, okej. Okay. No nic nevadí. Možná jestli chceš, tak když je 14 hodin, je úterý, teďka nevím, jestli nemají v úterý zavříno, ale určitě bych šla něco pořídit. Já mám dojem, že v úterý zrovna mají otevřeno, jenom ve středu vždycky mají zavřeno, dobrý. Jim. A jsou dole, ne, dole je týpek a nevím, kde je ta ženská, ta bude asi nahoře. Ježišmarja, proč chodí furt? Předtím byla dole. Asi. Já to furt trošku nechápu, proč mi vždycky se jdou nahoru, dolů, prostě ven, anebo takhle. A dobře, tak ženská tu není vůbec, to je úžasný, jo. Jo, ne, najednou je tady. A víš, kam se zdrhá? Prostě dolů, chápu. Já mám jinak necelý 3000, takže já určitě trábu si kupovat nebudu, jo. Já bych možná šla do... Já jdu do cibule. Chceš jít do cibule? Je fakt, že já jsem si jako... koupil cibuli. Já se půjdu taky do cibule. Já jsem si tam začala minule dělat, Venda už mi to komentoval, že si dělám jako větší prostranství, ale on si ho taky může udělat, že jo? Já jsem si tady rovnou připravila i druhou vodu, na to, abych mohla mít další vlastně celý políčko tady a pak ještě udělám ještě jedno možná tady. Venda má zatím jedno prostě, no. Jo, ne, tak já to nebudu prodlužovat jakože s vodou, já to prostě hodím má hned vedle a nazdar. Jako je pravda, že vodu to vlastně nepotřebuje, ale mně to přijde takový hezký, jakože když to je u té vody, chápeme se. Maki to chce mít prostě úplně totálně jako nádherný, viď? Jo, takový fakt jakože byste řekli, že to nemusíte zalívat i. Ale ono to prostě vypadá hezky. A víc, co si budem, jsem prostě na to zvykla ukázat o Minecraftu. Jo, jako to tam asi nejvíc dodává, no. Ale dobrý, ale mám to prodloužený. A teď už to jenom zase zalejt a bude to. Dořitě, já potřebuji jídlo. No, to já budu potřebovat taky, to je pěkně v hajzlu. Ale nějaký u sebe mám, chceš něco? Ne, dobrý, já si tady vezmu nějakou bobuli aspoň na tu chvíli. S jídlem jsme strašně jako na tom špatně. Já jsem něco vytvářela dole, ale nic moc. Takže tady jo, je to docela špatný. Muset, já nevím, ani jak jsme to řešili minule. A nevím, měli bychom si udělat nějakou farmu. Podle mě jsme to řešili tak, že jsme měli hrozně moc druhů vlastně jídla, jakoby, že jsme vždycky to nosili po kapsách, nebo alespoň já jsem to vždycky teda nosil po kapsách, pokud si dobře pamatuju. A vlastně, no musíš furt vždycky jíst všechny možný různý věci, no. No, já bych určitě, až bychom prodali tu první bárku vlastně, co jsme si pořídili, tak bych určitě investovala do zvířat, aby jsme měli zvířátka, aby jsme je mohli zabíjet, je to morbidní, ale jo. Je to tak. Jo, ne zabíjet, ale oni nám určitě budou dávat taky nějaký věci, že jo? No jasný, to určitě, ale zabíjet. Maki chce prostě zabíjet, chce mít to masíčko. Jo, přesně tak. Nechceš být živená, furt neustávám o mrkvi, chápu. Já ani tu mrkev nemám. Už máš. No. Tak já se jdu Maki vyspat, ať nám to trošičku povyroste. Jo, beru. Stále to nevyrostlo, bohužel Vendo, takže ještě budeš muset si to hezky zalejt a ještě jednou se vyspat. Sakra, mě to tady zase chcíplo? Ne, to bylo tam to, co jsi měla předtím. Já jsem to asi nevyklidila.
No ty jsi to právě nesebral, já jsem na to koukal, že ty se tam furt máš černý, jsem říkal, jako to tam nechá, nebo co? Jo, to byla designovka, jinak co žereš? Já žeru? Já slyším, jak žereš za počítačem. Sakra, to je špatný, to jsi to nemělo být slyšet. Hele, už ti tam něco vyrostlo. Ukáž, jo, cibule, ok, dobře, takže a už jí můžu sebrat, ok, tak jo. Má nějakou raritu? Ne, nemá žádnou raritu, dobře, tak já jsem si myslel, jestli náhodou nemá nějakou raritu, ale nemá. Tak já to seberu, komplet všechno a uvidíme, jako, kolik z toho teda dokážu vytěžit, jako nějakých peněz, no doufám, že hodně. No, bylo by to celkem dobrý. 23 cibule mám. Takže jdu tam teda instantně celý dát, vlastně můžu to sníst? Au. Já můžu sníst i cibuly, hele. Jo? Jakože vezmu s ním kvůli tomu, abych měl když tak potom samozřejmě, jak to říct, nějaký jako ty srdíčka, abych to tak aspoň nějak měl jako daný v tom, ale jakože 22 cibulí asi prodám, no, protože potřebujeme spíš peníze. Já možná říkám si, že bych si možná ještě něco pořídila. Tak, já jsem to tam všechno naházel. No já teďko, jelikož, počkej, já mám 970 teďko? Jak jsem sebral 970, vůbec ani nevím. To nevím, ale ono, moje otevříno od kolika, od 9, ještě musím počkat. Ježišmarja, už zase. Tady by se hodilo, kdyby přidali do tohohle modpacku nějakou věc, která by ti jakoby mohla přehodit čas, třeba já nevím, o 2 hodiny dopředu, dozadu. To by bylo prostě, dobrý. Sorry, jako, tady by se to hodilo jak svině, ale jako, no, asi ne, no. Jinak jestli si Maki pamatuješ, já jsem teďko jednou nějak ukradl nějaký to máslo tam z toho jejich baráku, no, pamatuješ si no, na to? No. Tak já jsem si myslel, že se to dá jíst, a ono se to jíst nedá, to je prostě divný. Normálně prostě u toho je napsáno, že ještě si to nikdy nejedla, ale že by si to mohla jíst, to ne. Prostě to máš jenom navnadit, víš. No jasně, no prostě nemůžeš jíst máslo, já chci máslo. Jdeme nakupovat! Já se jdu i podívat na to, kolik stojí obec, já ona to stojí celkem dost. Ženská na nakupování je teda dole teďko v tuhletu chvíli a já si říkám, mám si vzít zase znova cibuli, anebo vezmu něco jiného. Máme teda 10 dní léta, takže bych vzal kukuřici, která je za 300. Jo, beru kukuřici. A ne, nebo mám vzít wheat? Beru kukuřici. Bereš kukuřici? Beru kukuřici. Dobře, tak já vezmu taky kukuřici. Kolik jsi jí vzala? 4, abych to měla furt stejný. Jo, já jsem vzal 3, protože maximálně jsem mohl jenom 3, bohužel. To je blbý. No to je mega blbý, že jo? Hej, víš co, tak já už tam teda tu vodu tady dávat nebudu, dobře. Zlenařil jsi mě a prostě tady udělám zase 3 pole a bez vody. Ne, prostě je to zbytečný tam dávat tu vodu k čemu. A dobře, ale vypadalo to fakt dobře. Ježišmarja, jak to vypadá, to mě nezajímá. Hlavní jsou peníze, ne? Jo, to jo a jídlo, který opět už nemám. Jo, chceš něco? Jo. Sugarcane se dají taky prodávat, nebo jo, ne? Jo, daj. Dobře, už jsem je tam dal, jsem tě sebral. Ježišmarja, skeleton! Jak se tady dostal? Nevím, někde tady asi nejspíš je tma, jakože, víš jak to myslím? Já vím, se mi umím ani trefit, chápeš to? Já taky ne. No Maki, jak jsem prodal teda cibuli a zároveň jsem teda prodal nějaký malý sugarcany, tak mám 1840. No, ty sugarcany moc nedávají, já jsem je předtím prodávala teda nic moc. Takže všechno jsem dostal teda jako z cibule, jo? Jo, sugarcany já jsem dávala stak a moc toho teda nebylo. To v tom případě za 22 cibule dostat 1800, to je docela dobrý profit, ne? No, to teda. Vlastně, mě tak napadá, kolik vlastně stojí další nějaký ten upgrade, třeba právě na nějaký ty zvířátka a takhle. 6000. 6000? Jo. To budem šetřit docela dost dlouho ještě. Celkem je ono. Kolik máš ty? 1100. A tak na jednu stranu, tak ty by si měla být schopná potom na to našetřit a... Jo, myslím si, že s těma rajčatama to půjde. Vlastně ty jsi i slibovala, že vlastně budeš kupovat dál, že? Jo. Já s tím počítám, neboj. Maki, už máš rajčata! Jo, konečně, že tak krásný lidi, čím to na to, jak to krásně svítí úplně tou červenou, moje rajčata, Vendo, jo? No, já jsem zrovna chtěl říct, že jim jako pravým tlačítkem rukou, podle mě, než že by si to dávala právě ne, tou holí. Ne, to bych zničila a vlastně pak by mi to nerostlo. Takže cca za 2 dny si myslím, že by mi tam mohly znova vyrůst právě další rajčata. Proto se ty rajčata strašně vyplatějí. Mám 30 rajčat.
Kolik se ti jich z toho dává? Jako, kolik peněz z toho máš? No to nevím, jak to mám vědět. Tak to když tak můžeme vyzkoušet. Pojďme tam dát jenom jedno rajče, aby se rovnou vyspal. Když zalejt ještě. Ano, přesně tak, zalejt. Protože potom bychom aspoň mohli krásně vidět, jako jak si opravdu ty rajčata tolik jako vyplatí a takhle, že jo? Uh-huh. Maky, chceš vidět moji lásku k tobě? No jasný. Jako, já budu štědrej a nenechám si to pro sebe. Jsem to našel. Ty potvoro jedna. Bylo to ve vodě, tak nedělej, jakože já tady jsem ti to ukradl. No, jsem ti to daroval. 100% jsi mi to ukradl. Ne, místo toho, abych si to nechal, tak jsem ti to dal, abys měla hezký penízky. Je tam teda jedno rajče, mám 1208. Dobře. A jedno rajče dává 60 korun. No tak to je docela dobrý, a jinak teďko mám takový dom, že si chtějí udělat dvě rajčata? Jo, je to možný. Těhle ty rajčata dvě si sežeru. Na jednu stranu, pokud teda jedno rajče ti dá teda 60, tak jako je to docela fajn toho mít extrémní velký množství. Ale... Nevím, no jestli se to vyplatí, ale asi jo, těžko říct. To bychom si tady museli vést nějaký statistiky, aby jsme to věděli. Jo, to je pravda. Jinak, nevím, mně se zlaté makra strašně líbí, navíc dává asi celá dvě ty ze začátku, dvě masíčka. Je fajn, že jakoby nemáte takhle s tím makravy, že prostě musíte jenom furt lutit a posouvat se dál, ale tady se vlastně furt jenom staráte o toho. A můžeš makýt rovnou spát znova, protože prší. O, skvělý. Ježiš, kolikrát já jsem se vyspala už za vlastně tenhle ten díl, když se to tak vezme, strašně moc. Hodněkrát, no. Prší znova, ale máme rajčat a cibule. O, paráda, beru. Ono je možný, že jaký za chvilku přestane pršet, ale těžko říct. Ne, tak je přímo, že bouřka, no to je fakt úžasný. Já bych ji nechala, třeba bude i vlastně ten další den. Aspoň nemusíme zalejvat. Jo, samozřejmě, necháme to nemusíme aspoň nic dělat, že jo, no. No, přesně. No a dneska máme zároveň úterý, že bychom rovnou mohli i něco koupit novýho, protože... Pravda. Já mám 45 cibule. Já teda 36 a 31 rajčat. Je zajímavý, že na to, že je vlastně den, teďka se to laguje, jak je den, ale jak je ta bouřka, tak je úplně nic jako nevidět vlastně. Jo no, tak je bouřka no. No jasný, ale taky, že se jako i spomnou ještě ty monstra. Tak máme 9 hodin a konečně si můžeme něco nakoupit hezky. Skvělý. Jinak jak jsem předtím prodala ty rajčata, těch dalších 30, tak mám 3068. Dobře. Týpka je dole, když tak. Jo, jdu tam. A co si teďka koupíme? No, máme teda jakože 15. v létě, takže já přemýšlím tím, že jakoby kukuřice se nevyplatí vůbec už. Ne. Možná tady ten vít, na 15 dní. I když ten je na 28 dní jako. No to nevít vůbec. I když ne, počkej, vít můžeš mít v jakýkoliv roční období, no, krom zimy. No, krom zimy. A ještě možná ta cibule, kolik vlastně máme dní? V jednom měsíci 30, ne? No jasně. Takže určitě cibule, spíš cibule, bych to řekl. Cibule asi. Já mám 12 cibule. Ty kraso, tolik? Jo, já pojedu ve velkým, budu tady vydělávat na cibuli, budu jak Šrek. Tak, jdu do toho taky. Dala jsem si tady jenom 8. Počkej, ty máš vydělávat na náš baráček a nebudu tady utrácet. Teď máme furt 1800, klidu. Moje naby. Klidu, neboj. Ne, Maki, už nám neprší. Mně furt prší. A jo? A přestávám. Ne, už ne, no. Mendo, mám dobrou zprávu. Povídej. Z toho, co jsem prodala, tak mám 6500 skoro. A my potřebujeme? 6000. Tak super, tak rovnou můžeš jít koupit. Nejdřív si zaleju teda. Dobře, stejnak se to bude ještě stavět, takže Kvíďo, ne, já musím počkat stejnak na 9. Jo, bacha, je tu Endoman. Koukám. A má dneska otevříno? Jo. Jo. Jo, má, dobrý. Víš, co je taky Maky hrozná škoda, že se nám neukazuje přímo u toho daného, toho, co jsi zasadila, kolik dní tomu ještě zbývá? Jo, to je pravda, to je pravda. Jinak já jsem si to tady už rozšířila, jo, to je pravda. Já jsem si to tady rozšířila teda, takže mám hezky oddělený vlastně ty rajčata od cibule a... Cože to mám, kukuřice, myslím? Myslím si, že jo. Kukurica, pak je mně už došla voda. Těž.
Sýna plus máš hned vedle. No, jako musím, ale jako nemě jde o to, že prostě, že už mi ani nestačí jedna konívka na to. To je vlastně, ale mi tak napadá, my no. můžeme vlastně si ty itemy potom upgradeovat, že jo? Jo, ale to potřebujeme být dál trošku. Já právě přemýšlím, jak ono se to tehdy dělá, že jo? Tady máme normál hoe, pak tady je copper hoe, silver, gold a mistril. Pak je cursed a pak jsou ještě nějaký jako ještě lepší a lepší, ale já právě přemýšlím třeba na tu copper hoe. Mm-hmm. Jak se vy třeba... Potřebujeme aha. ten baráček. Jo, tam se to kupuje vlastně, že jo? Mm-hmm. Takže, jdem to koupit, jen do toho, že chceš farmu, jo? Animal, jo. Ranch. A co tam ještě druhý? Tam ještě slepice, viď? Jo. Tak dáme ranch. Dobrá, mám to, je to... A oh, není až to až tak veliký, ale kam to dáme? No tady to je takový jako opuštěný, to je jak kdyby byly na poušti na Sahaře. Něco do mě fláklo. Aha. Včely. Tady ne jo, tady se ti to nelíbí jo. Já jako by... může to tady být, jako není já bych tam pak dala tu trávu pod to. No, tak můžem. Jo? Julife stav. Julife stav, přesně tak, já tady pokosím tenhle strom, celkem mi tu vadí. A jinak nové zjištění, Maki, zjistil jsem, že jakýkoliv berísky, raspberry, blueberry, no prostě to, co všechno můžeme sbírat no. tam, tak mám takový dojem, že se na ně nevztahuje to, že když jednou ho sníš, tak po druhé už z toho získáš méně. Mně přijde, že z toho získáváš furt neustále jedno a to samý, takže když to budeš furt neustále, ne, tak ne, už teď už to ne, nemůžu, už to nefunguje. Taky. Já to vím, ale nechala jsem tě v tom, ať si to vyprávíš. Ne, kurňa, ona to prostě nemohla mě zastavit. Ne. Já bych to asi nechala dneska, ať si to dostaví, že nebudem chodit spát, ať si to hezky dostaví, ať to máme postavený. Jenom mu to teda tady asi trošku poupravíme a zlikvidujeme tady některé stromy. A ve finále jako nám to může být úplně kompletně jedno, jako jestli budeme spát nebo ne, protože jako on si to bude stavět tak či tak, ale pro nás je důležitý, jako jestli bude mít zase nějaký další plodiny. Jo, to je taky pravda, ale já potřebuji jídlo. Maki, konečně máme vyrostlou cibuli, vidíš to? Máme cibuli, jinak mě už hezky tady začíná růst teda i vlastně ta kukuřice tady. Tady vidíte, už je veliká, ale bohužel ještě není. Už jsem myslela, že ale cibule mi ke mně spadla jedna. Jako ode mě? Jo. Hele, tak mi ji vrať. Vrátím nebo jo. Jedna by. Já jsem se bugovaný. Tak to je blbý. Už ne. Tak cibule ti dávám sem. Jak víš, že to můžeš sbírat i rukou? No jasně, ale tak jako od čeho máš tu hůl? A dobře. Tak pak, kolik jsi se sbírala cibule? Nevím ještě. Tak, ale je nevíš. To víc jak stack. Kolik máš? Stack a 6. Oh, tak mám víc, jsem rád. Já mám stack a 44. O, to nevadí. Jinak můžeme se už podívat hezky za první. Musíme něco koupit. Je úterý krásně, tyjo, týden už uběh. Musíme něco koupit, ale na to musíme počkat. Ale už se nám tady dostavil teda ranč. Paráda. Animal ranč, Monday. Počkej, na čem to stojím? Co se děje? To jsou ty včely. Ale já ty včely zničím, nebo jak to uděláme? Jo, můžeš. Takže, jakže to je? Pondělí do soboty. Od 10 do 3. A dělá to asi tady ten týpek, ten Jim. Jim. Asi a co u něj? Give me instructions. Do you know how to take care of cows? Víme, jak se starat o krávy? Jo, asi. Dáš jim být? Počkej, já dám give me instructions, jo, schválně. Prý dáš jim být. Dobře, tak já zatím si prodám věci. My vlastně my budeme brát to mlíko. No, takhle, musíme je hřebelcovat nějak, nebo nějak je prostě jako čistit. A samozřejmě budeme muset dávat z ruky nějaký jídlo, ale speciální, který je právě asi, podle mě, možná on to prodává, nebo něco takového. No určitě za minutu už to máš, už tam asi můžeš. Je, yeah, já jsem dostal krávu, hele. Tím pádem budeme muset dělat ohrádku. Jo, na 200%, takže kam s tou krávou, kam ji mám zavést? Nevím. Hele, myslíš si, když je 22. den, tak když vezmu si ještě jednou cibuli na 8 dnů, tak mi to vyjde, ne, do těch 30. No, mělo by, no. Dobře, koupila jsem si zase cibuli. Budem doufat, já bych taky teda právě koupil ještě cibuli. No a já teda koukám, co všechno si teda můžeme koupit. Jedna kráva je za 5 000. Můžeme si koupit i ovečku, která je za 4 000. No a co tady teda máme nějaký jídlo? Jasně, jedno jídlo pro ně stojí 10 coinů, takže to je celkem v pohodě. Ne, cow, ne, to je treat a cow treat je za 30, dobře, to je v pohodě.
Pak je tady, nebo foder, já teďko nevím, nebo možná ten foder, ten je za 20, já teďko si ještě nepamatuju ten tutoriál. Tak či tak, můžeme jim to dávat z ruky, a nebo jim to potom můžeme dávat do nějaký jakoby věci pro, jakoby, pro jídlo, rozumíme si, co myslím. Takže Stinek musíme vymyslet, kde ty krávy budeme mít. Jo, určitě. A jinak, hlavně jestli chceš, vydělat. No. Jestli chceš za 200 si můžeme koupit pejska. Ježiši. Ale to uděláme příště, ne? Přesně, udělala příště. Já zkusím do příště vymyslet místo, kam bychom když tak dali přesně tyhle ty krávy. Ale asi to vidím hned tady vedle toho, že tady to ještě teda pokosím a udělám tady nějak místo. Tady by se měly teda rozdělit jak ty krávy, ovce a pak i teda ty slepice, ty bych možná dala sem na tohleto. Jo, tady je dost místa, tady bych dala pak slepice, ale dokonce tady máme nějakýho vrabčáka, teda to je ten pelikán. A takže tady bude asi místo vyhrazený přímo jenom na tu zvěř. Já tady čistím. To je roztomilé. Že už mám takovýhle krásný, jak to říct, hřeben. Já můžu hezký hřeb takhle čistit a ona vždycky mi ukáže srdíčko. No, má tě ráda. Jo. Aspoň někdo. Jo. No nic, já si myslím, že tady to ukončíme. Nevím, jak to bude dlouhý, uvidíme, jak to se stříhám, protože většinu času jsme se tady hlavně pokoušeli starat hlavně o vlastně naše finance, když se to tak vezme, o naší farmu, aby jsme měli hodně peněz, takže to bude kratší asi, ale to vůbec nevadí. My vás tady zdravíme s naší první krávou, asi pak nějak pojmenujeme. Myslím, že name tag mám. Klára bude. Klára, dobře. Takže tak, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.